Takže ahoj lidi, a my jsme tady s Parazitem u multiplayeru. Čau. Dali jsme proti sobě capture the flag a no, prostě budeme hrát. Já si tady changenu gunu. A ale jsem tady, on nastavil takovou divnou mapu, kde nejsou žádný vozidla. A já jsem tě právě zahlídnul. A nevím, kde seš. Kde můžeš? No, to se pro lajku. A mi to podmělo. Ale krátky. A hoříš. Má. A seš mrtvej. Jak se to ještě furt dokračuje toho točí. Blue team. Tak, a já ti utíkám s vlajkou. Má, kde seš? Ještě nikdy. Já jsem od tebe 70 metrů, jak se chceš. Víš, já jsem si vzal na tebe takovou podlost, víš, abys nevěděl příště. Já vím, plamanu, a to je u vás. Blue team has the flag. Red team has the flag. To bylo? Jsem tě zabil zezadu, jsem byl neviditelný. A to je jak? To je tady je taková tá, ne? Taková, no sakra, já si, ej, kde je moje vlajka? Ty smíjí to? Jo, tady Blue je. Blue team has the flag. Red team has the flag. Blue team. Score. Takže modrý tým vyhrál. Ale čekej, že to, že já nebudu vždycky tak mírnej na tebe. Red team has the flag. Ty máš naši vlajku, jo. A kde bereš tu neviditelnost? Já jsem pomenovat. Já, ty mě zabil ještě granátem, to stihnu. Blue team, flag returned. A vlajka se nám navrátila. Takže to je jedna? Počkej, no. No, je to jedna. A já si jdu... A kde je tam pomenovat? Já si jdu, ale ta neviditelnost je taková, je tam... Takhle, v takových těch prostorách, já si právě že jdu pro ní. V takových těch skále, ne? Jestli víš. Já i teď se mi to laglo a... Teďkom jsem tě nikde nahitoval. Wow. Kde se, aha. Jaj. Hej, co to je za lagging? Kompl zase pracuje, tyjo, zrovna teď. Jdu se pro lajku. Pozdě. Jdu se, aha, on byl někde jinde. Tobě to nějak nečekaně jde. To nesmí dopustit, aby ti to šlo. Blue team has the flag. Takže Parazit to hraje vlastně nově. Nevím moc co dělat, no. Já už jsem zkušenější. Red team has the flag. Já už se v Halo vyznám, no. Blue team has the flag. Tak, teďkom se na něco těž. Já jsem blbec. Já se musím navrátit. Red team has the flag. Blue team. Jaj. On to na to přišel. Na co? No na tu neviditelnost, ne asi. Sakra, a neházej mi ty granáty, ty. A kde mám vlajku? Pozmedla. Protože jsem ji navrátil. To bylo jasný. A já si to vyberu zbraň. Hej, co to je? Dobráky. Mám trošku lagy YouTube na tvém serveru. Jak na mým? Hej, ty jsi nesmrtelný. Ne, jsem, ale hořím. Jsem do tebe vyrazil několik těch zás... broků a Red team has the flag. Ty nic. Uh.
Ty využíváš moc těch granátů, to budu taky muset zavíst. Blue team has the flag. Red team has the flag. Ahoj. Blue team, flag return. Trošku jsem tě tady to vystýloval, no. Blue team has the flag. Ty jsi chcípl? Nechcípl? Tak proč tam rohuje mrtvá? No, protože se ty mrtvoly občas mizej, ne? Teda jako nemizej. Takže si asi budu muset počkat, nebo já nevím. Tak kudy, panáčku? Aha, zezadu ty podlý. Zezadu se nedělá. Ty mě ale víš co? Vytáčíš do krajnosti. Sakra, hejbej se rychlejc. Sakra, se zabil. To víš no. Flag returned. Tenkrát se byl bývan drazil. Trochu si jdu pro tebe. Najdu ráno pamnou tam, jo. Co to je? Blue team has the to je moje vychytralost. A já si budu muset pohnout. Jo, kde seš? Víš co, to je z toho poprvý. Já vůbec nevím, co tam byl. No jo, no. Blue team overscore. Takže lidi... Ne. Tohle to by náš byl taková naše taková první hra a my u další hry se s vámi rozloučíme.